Kumte čumte lidi, tady je Kubicek 11 a já vás vítám u prvního dílu ze hry World of Seater Extreme Truck Simulation 2. A tak se pustíme hned do hry. Tak jo, mám a hraju na volantu Speedlink od a je to konkrétní volant. Volant Drift OZ. A tak jo, a my si tady vybereme asi pojedeme. Teď to je v zimě, to znamená na dešné Austrálie jsme teď na asi Montanu. Myslím, že jo, že to bude ono, co chci. A nejsem si jist. Fakt nejsem si jist, ale já si myslím, že to bude ono. Tak počkáme, že se to načte, ta země. Tak bude chvilku trvat. Tuhle tu hru mám asi, jo, je to ono, mám docela dlouho. Ještě v té době byly Windows 7 a ještě docela se i byly, se prodávaly i XPčka. Tak jo, je to bude bez problémů, jsem dalek. Tak jo, my teď máme asi první úkol a máme převést nabouraný nákladňák z místa nehody kam do Thomas Fallis. Vyrazíme. Tak jo, budeme asi jezdit jeden náklad. Uvidíme podle času, možná jsme odvezli víc než jeden náklad. Budu se to snažit nedobourat a i jet přiměřenou rychlostí. A startujem. O, zapnu si světla. Už jsem si musel... no, nevím proč. Jak mi fungují jaký světlo. Tak jo. Si vyrazíme. Nevím, proč mi teď nechce. Moment, úplně jako by. Jak se rozjet. Připomívám. Můj vole nechtěl rozjet. Je tu, ne? To naštve. To bude zase chvilku se to... Ježiš, tady to asi vystřihnu. Je to Joy... V... Či Joy 3. Nechce jít. Proč se mi to nechce prostě nasjet? Už. Jo, je tam ale Joy. Se mi nechce kamion rozjet. Asi to uděláme tak. Já teď stopnu nahrávání. A potom to nějak sestříhám, takže já to zkusím nějak udělat a zase se vám potom ozvu. Tak proč to nechce jít? Takže lidi jsem zpět, už jsem to zprovoznil, no. Co můžeme říkat a...
Už můžeme vyrazit. Tak, už nám už jede. Tu máme písničky daný, ale nebudu je pouštět. Z porušených autorských práv. To bych se nechal porušit, ale... No, trefili jsme se aspoň nějak dobře. Jedem. Asi si zapnu mapu. Ale jo, bude stačit. Jenom tak provizorně. Ještě jsem vám chtěl říct, proč jsem dlouho nenatáčel videa. Nebyl čas, ve škole jsme měli i testy, takže jsem se musel připravovat na ty testy a jak to znáte, jak se to zase dobrou znám, stejně vám to nevíde. Nebudu vám říkat znám, prostě bylo, ten týden jsme měli celý nabitej a prostě bylo, ještě jsem měl něco mít, ještě jsem, potom jsem neměl náladu kvůli času, ještě na to pomoc nebyl čas, protože ještě jsem o tom neměl náladu na to, tady melu kleraviny a nebyl prostě čas a ani moc na to nebyla nálada. Měl jsem předtočený no, nej, Torchlight a něco z GTAčka, to vám nebudu říkat, Torchlight vyjde, by měl být pro mě jako dneska, že jo, hned vydám, že chci natočit i víc sérií, ale pro vás to je, myslím, že v pondělí 16. Jo, v pondělí 16. No, proč mi teď úplně zmavla obrazovka, nevím. To si budu muset asi dávat hlídat. Pozor, že asi každou minutu mi jakhle bude. Obrazovka jsem si nezap, zase. No, taky jsem se mohl asi rozhlídnout. Tak tam věď, nikdo tam už nejde. Doufám. Možná bych, já budu natáčet Eurotrack, ale jenom možná budu natáčet. Můžete se těšit i Minecraft, budeme pokračovat v té sérii s Hortakem, ale on asi nebude teď s náma moc natáčet. Jsem jako k tomu vyjádřil, že nemá teď moc čas, že on se taky musí učit do školy a tak. Že o prázdninách to bylo jiný jako teď a to jsem to ještě chtěl říct, že už pojedu. Jo, že ještě můžete se, já vám řeknu ty hry, můžete se, budu na mým kanále, budete moc pozorovat Fire Department 3, což už jsem ho hodněkrát dohrál. Proč mi furt mám ne ta obrazovka? What shit? Ty obrázky vám asi dám na konec videa. Ah. No, nevím. Oh my god. To je kvůli té obrazovce prostě. Jako... To asi ten obrázek vám hodím potom. Nakonec videa, nebo... Jo, nakonec videa vám hodím obrázeky. Jo, tak co dělám, ne? Je nevidíš, nebo co?
se musím zakrát. Tady to tam dám asi víckrát. Ne. Nevím, jestli mi... Znovu nahrává. No. Nevím. Tak si uvidíme potom, tak já si rovnou i odnastavím to. Aby mi tmavla obrazovka a ještě se uvidíme za chvilku. Pro vás to bude teď. Takže lidi, jsem zpět. Tak asi si resetujem náklad. Takže pojedem znovu. Bohužel, kdyby jsme ho nevzali, ale určitě to jako uvidíte. Kdyby jsme ho nevzali. Určitě vám to dám za to několikrát za sebou. Kolikrát za sebou, ať pořádně vidíte, kolikrát jsme tam napálili. No, jsme si museli mít tak, že se vadí. To museli resetovat, ale to se stane, to se stane. Už to nemůžeme prostě ovlivnit. No, tady jako my jsme mohli docela najít takhle. Tak jo, nejsme jsme v tíře. A jenom jednou stranou. Jedem, zase jsem si mohl zapnout mapu, tak nevím proč, furt nemyslím. Určitě se těším na tu zimu, to budem tady tomu natáčet v prosinci, bych začal tu zimu. Tu zimu, potom si odem zpřístupníme a dáme si tam tu. Zase budeme jezdit tady. No, kolikrát je vás? 3 týdny, no tak... To tak může i vidět, že... No, proč mám furt blinker, taky nevím. Tak jedem. Tak vychází, no, že... Potom na prosinec by už vyšla zima. A, jo, a... Nechtěl bych se nějak na něco, možná bych točil z Minecraftu něco jako adventní kalendář. Něco jako, ale vyšlo by to každý advent. Pojmenoval bych to adventní nedělní video, což bych na Štědrý den natočil. Taky. Video. YouTube. A i na ten Štědrý den by bylo vydaný. Ne, kamen? Nic. Na ten Štědrý den by bylo vydaný. Bude to tak, že by i bylo vydaný na ten Štědrý den. Tady doufám, že už ho tu zase nesestřelím. Jo, problém, jestli tam někdo jede. Musím si počkat. Byl jsem tu první, no vidíš. Doufám, že potom se střelíme. Jdem. Jo, a aby se viděli, tak nenahrávám zvuk. Jako vždycky mou super duper web kamerou, kterou mám před sebou jako mikrofon. Nahrávám ho mikrofonem na headsetu. Protože nedal bych to semka nikam a že něco já si prostě vymyslím a střeme si okno. Teď na chvilku budeme u tom, že se kde jsme ho sestřeleli. Možná už ho vidíte, možná ne. Jo a chtěl jsem vám říct, proč se mi ta věta, nevím jestli vy se to viděli na videu nebo já, nebo taky se to, prostě se mi každou minutu jakoby
vypla obrazovka. Jelikož já ty videa natáčím na notebook, tak jsem měl asi, že jsem si ho aktualizoval nebo si něco stahoval a asi přes noc to bylo. Už to nepamatuju. A jakmile jsem ho neměl asi v zásuvce, tak mi to prostě, mi to blik zaslo. No, tak jsem se, tak jsem zrovna podíval, no, baterka, no, tak jak už tam bylo docela málo té baterky, přitom, no, tak jsem ho dal do nabíječky a podíval jsem se ještě na to, a tam je A, když je baterie, tak každou minutu se zhasne obrazovka, já dement, jsem si toho neuvědomil. Tamhle to vidím. Pojedem kudy horem nebo spodem? Kdy nám to vidí? Asi na stejno. Já bych to vzal horem. Je to rychlejší? Bude to rychlejší, no. Bude. Já tady jdu rychle. Teď mi málem málem se střelil, víš to. Myslím, že to nejde. Tak jo. Jo, jedu do krém a ještě ty byla. Pod mě málem, ty mě se střelil návěs. Zbědu takhle jako, ať si fakt hezky najíždím. Je to hezky. Hezká série, hezká. Jo, budu i natáčet Survive Minecraft o přežití a nebudu se nějak snažit tam nějak extra dobře přežít, jenom prostě jak oddechovka. Tak už jede, mi veze trubky po trubí, asi mě někde rupo. Baráku. Oh, to proč mám, když předtím to nebylo dobrý. Oh, jo. Pokud tam budem a asi se až tam dojde, tak se rozloučíme a musel bych natáčet asi další video. To vám neprozradím, co to bude. Pardon. Já bych si přišel napít, ale asi potom si přinesu pití. A... a budu natáčet další video. Fire Department 3. Potom... Mafii jsem chtěl, ale ty to natáčí pomohou každej. A tak jsem to dal na GTA San Andreasko. Torchlight bude určitě, jako. A ještě tam mám nějaký hry, takže... buď ještě... nevím, proč se mi to furt dává. Ještě budu asi farming. A... farming asi taky bude. Simulátor 2015. A co ještě? Nechte mi přemýšlet. Už to beru tady. Zkrátka. A ještě asi ty krás. Proč se mi samo zapíná ten blinker? Ah!
já jsem tam špatnou stranu. Předjeď ho. To dáš, to dáš, to dáš. Já vím, že by se nemělo. Ne, ne, my jsme ani jednoho nevzali. Se musím pochválit. Kubičku, pochval se. Výborně. Tam budem a potom zase rozloučím, až tam dojedu. Určitě vám dám do nakonec videa ty fotky z té jízdy. Jak to bylo? Na konci jízdy. A ještě někde na internetu si podívám na fotky toho volantu. A dám vám tam fotky volantu, jaký používám. A teď někde tady je to. A já vím, že to je někde tady. A teď přesně nevím, kde to je. Jestli to je tady. Myslím si, že to je zrovna tady. Na pracovišti. Je. Jako teď fakt nevím, kde. Ale myslím si, že to je tady. Jo, tady je to tam. Už to vidím. Tamhle tu už to vidím. Brzda. Ještě nekonce. Tu mají na firmě. Jo. Enter. Hm? To je dobrý. Nic? V plný počet. To ne, ne. Máme pokračovat. Nevyplo se mi nahrávání zvuku, že ne? Že ne. Ne. Fuj. Tak jo. Díky vaší tvrdé práci si vás kolegové začali více vážit. Teď jste řidič z povolání. Ano. Hezky. Jo, ten ho vzal pěkně, ho se střelil. Koho ho vzal, nebo ho vzal od někoho ze skaly, no nevím. A ještě si podíváme na nabídku práce do příštího dílu. Už zase dostal si přístup do další lokace. Wow. Tak si asi odemknem tady k Winter Road. A pojedem do Montany, ne, tak pojedem ještě semka. Jo. Ano, chci tam odjet a je potom se ještě. Vrátíme zpátky tam, kde to máme ještě přidanou prácičku. Ale to jsem fakt překvapený, že jsme udělali jednu webovou zakázku. A hned jsme se a hned nám dali na lidi. Aspoň to budeme mít už po odemykaní. A hned se načtí, jo, a já si to hned přepnu. Cestovní atlas do Montanicu, ano. Chci odjet do Montany. Ať tam můžeme ještě odvádět další zakázky. Cerovní, ale to si můžeme příštím díle odvést, takže můžeme si odvést sklady anebo byliny. Tak jo, já bych asi dal, co je za víc bodů. To nejvíc bodů. A jo, tak já se pro toto video s váma rozloučím. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když odnotíte lajkem. Chcete-li být informováni i o dalších dílech s Vale of Seater Extreme Truck Simulation 2. A tak budu rád, když mi tohle dáte odběr nebo subscribe a budete tím informovat i o jiných dílech. A to jsem to ještě chtěl. Jo, a já už se pro toto video s váma má failový video rozloučím. Takže se mějte a čau, čau, čau.